Máme tady adventní čas a ten kočky doslova milují, protože se můžou účastnit všeho. Dokonce i psaní adventních příběhů pro vás a dokážou rozbořit postel, dekorace, všechno. Úplně všechno. Jak jedna z vás napsala na Facebooku, ano, souhlasím, jsou to dva rebeli. A abych se přiznala, tak újmu utrpěl i tenhle košíček, ve kterém mám obálky a lístečky k těm příběhům, které posílám poštou. No tak ten už taky není, jak vidíte. Ale kočky se účastní i plánování. A to jim jde dobře. A je to o poznání, klidnější činnost. V rámci relaxace a takového nuceného odstresování jsem letos trávila část adventu i háčkováním. Jo, pomáhá to. Ale člověk jaksi zjistí, že klubíčka kočky fascinují v každém věku. Rozhodně to není zábava jenom pro koťata. Jo, a jsou s vámi i v noci. Neutečete kočce, když půjdete háčkovat v noci. Nikdy. Všude vás najde. A pak vám nezbyde nic jiného, než zvolit druhou metodu relaxace. A to je mazlení a hlazení kočky. Výsledek vidíte. Nic moc výsledek, řekla bych, ale je to tak akorát výsledek pro kočku. Všechno, co je hebké a měkké, je doma vždycky připraveno pro kočku, to je nepsané pravidlo. No ano, 4 hodiny to trvalo. A takhle to vypadalo. A pak ještě další 4 hodiny a další dny a zrovna teď to vypadá úplně stejně. Ale v tomhle bychom si z nich mohli vzít rozhodně příklad. Kočky umí odpočívat. Ale měli bychom se spíš dostat k tomu nejdůležitějšímu. A to je ta kouzelná krabice, ve které jsou všechny ty vánoční potřeby. No ano, to je ona. Krabice i kočka slaví 17. Vánoce, takže jsou už poněkud opotřebované, ale najdete tu papíry, ozdoby, věci ztracené i znovu nalezené, světýlka a hlavně to nejdůležitější, a to jsou řetězy. Ty mají kočky nejradši, ale rozhodně nám nebudou předvádět, jak je ničí. To nejradši dělají na stromečku a pokud možno v noci. Takže mějte krásný advent a těšte se na Vánoce, stejně jako kočky.